Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa, které se bude opět věnovat starověkému Řecku. Tentokrát se konečně podíváme na Atény a Spartu. Pokud jste neviděl minulé video o historickém vývoji starého Řecka, doporučuji se na něj ještě teď hned podívat, aby vám neunikly některé souvislosti. Odkaz máte vpravo nahoře. Takže začneme tou největší polis, Spartou. To bylo hlavní město státu zvaného Lakedaimon, který se rozlehl v Lakónii, což bylo tehdejší označení pro řecký poloostrov Peloponés. Sparta je známá především svou armádou a tvrdou výchovou. Nenadarmo se dodnes používá spojení spartánská výchova. Pravdou je, že boj byl ve Spartě jediným uznávaným řemeslem, a tak se mu věnovali prakticky všichni svobodní spartští muži. Ptáte se, kdo tedy zastával všechny ty ostatní činnosti a staral se o obživu všech těch bojovníků? Ano, byli to otroci, a ve Spartě se jim říkalo hejloti. Spartané často válčili a při těchto válkách ukořistili mnoho válečných zajatců, kteří se na otroky skvěle hodili. Ve Spartě byli všichni otroci majetkem státu. Stát pak každé spartské rodině přidělil jednu rodinu otroků, která se o ně starala. Další výjimkou z obyvatel Lakónie byli periojkové. To byli cizinci, kteří nepříslušili žádnému spartskému rodu a nezačlenovali se tedy do té typické spartské společnosti. Nebyli členy armády a živili se převážně řemeslem a obchodem. Zajímavostí je, že Spartané si mezi sebou neplatili penězmi, ty byly používány jen ve stycích s jinými státy. Kromě hejlotů a periojků, tu byli ještě starci a pár spisovatelů a básníků, ale jinak všichni muži bojovali. A ženy se staraly o domácnost a ve volném čase se vzdělávaly, aby zvýšily průměrnou gramotnost Sparty. Pojďme se nyní podívat na tu proslulou spartánskou výchovu. Už od útlého věku, konkrétně od 5 let, byl každý spartský chlapec cvičen v táboře, kterému se říkalo gymnazion. V 18 letech pak musel každý podstoupit zkoušku dospělosti. To znamenalo rok přežívat mimo město, přičemž bylo povoleno i loupit, pokud jste ovšem nebyli chyceni. Plnohodnotnými svobodnými muži se stali až ve 30 letech. Od tohoto věku mohli volit ve sněmu, oženit se a založit si rodinu. Spartští válečníci vždy nosili rudé pláště, aby nebyly vidět jejich krvácející rány, a údajně také jedli polévku z býčí krve. Jejich heslo znělo se štítem nebo na štítě, takže bojovali až do posledního dechu. Teď je čas na další slovní spojení pocházející ze Sparty. Lakonická odpověď znamená jasná, stručná a výstižná. A zbývá nám ještě politický systém. V čele Sparty stály dva archagéti, takoví králové, kteří byli každý rok voleni ze dvou šlechtických rodů. Na tyto krále dohlíželo 5 eforů, kteří byli také voleni na jeden rok. Pak tu byla rada Geruzia, která soudila nejhorší zločiny a skládala se z těchto dvou králů plus 28 starců nad 60 let, kteří tam zůstali doživotně a navrhovali nové zákony. A nakonec Apela, tedy sněm lidu. To byli všichni Spartané na 30 let, a jejich úkolem bylo volit úředníky a hlasovat o zákonech. A můžeme se přesunout na druhou polis, Atény. Ty byly podle mýtu založeny hrdinou Thézem, na kterého si možná vzpomínáte, protože v minulém videu na Krétě zabil Minotaura. V oblasti, kde Atény stály, se říkalo Atika a šlo o planiny vhodné pro pěstování obilí, oliv a fíků. Jedna z aténských čtvrtí se jmenovala Keramikos. Byl tam hlavní zdroj hlíny, takže tam pracovalo mnoho hrnčířů a proto se dnes keramice říká keramika. Nejdříve rychle shrneme původní rozdělení obyvatel. Nejvýš byly Eupatridé, bohatá aristokracie. Pod nimi stály demiurgové, řemeslníci a umělci. O stupeň níž byli přistěhovalci, kterým se v Aténách říkalo metojkové a museli platit daně navíc. Ještě níž však byli thétové, kteří nemohli nic vlastnit a nejhůře na tom byli samozřejmě otroci. Co se politického systému týče, v Aténách vládlo 9 archontů, které můžeme přirovnat k dnešním ministrům. Byli voleni na jeden rok a po jeho uplynutí se stali členy aristokratické rady, neboli nejvyššího soudu, takzvaného Areopágu. Za zmínku stojí archont Drakon a jeho kruté zákony, a pak archont Solon, který zrušil otroctví těm, kteří se do něj dostali kvůli dluhům. Tomu se říkalo setřesení břemen, řecky Seisachtheia. Solon také rozdělil Ateňany do tříd podle jejich příjmů. Tyto příjmy nebyly peněžní, ale počítaly se v objemu ročního výnosu z obilí. Jednotkou objemu byl jeden medimnos,
nazvaný podle řecké nádoby o 52 litrech. Ten, kdo za rok sklidil nad 500 merimnů obilí, patřil do první třídy. Kdo sklidil více než 300 merimnů, byl ve třídě druhé. Zástupci první a druhé třídy se mohli dostat do nejvyšších úřadů a v bitvách to byli jezdci. Třetí třída měla spodní hranici 200 merimnů obilí ročně a byli to těžkooděnci, kteří mohli být losem zvoleni do tzv. Rady 500. Tato rada spravovala finance, veřejné budovy a řešila méně závažné a politické zločiny. A nejnižší, čtvrtou třídou, byli lehkooděnci a veslaři, kteří sklízeli pod 200 merimnů ročně. Všichni se ale mohli účastnit na sněmu, kde mohli podobně jako ve Spartě volit a hlasovat. Kromě archontů volili ještě stratégy, což byli vojenští velitelé. Aténská vojenská výchova byla mírnější. Povinná byla jen od 18 do 20 let. Atény se totiž mnohem víc soustředili na vzdělání. To bylo určeno především bohatším chlapcům, ti velmi majetní si mohli dovolit i soukromé učitele. Vzdělání bylo všestranné. Gramatické, to je čtení, psaní, počítání, muzické, hudba a umění a také gymnastické. To bylo zaměřené na fyzickou zdatnost a souvisí to s tím spartským názvem pro tělocvičný tábor, gymnazion. A ten je také proti Spartě kladl mnohem větší důraz na kulturu. Teď je čas na pár termínů, které jsou společné pro všechny polis. Agora bylo náměstí, kde se při volbách shromažďoval lid. Od toho je odvozena agorafobie, strach z otevřených prostor. Akropolis byla nejprve obranná pevnost, později náboženské místo. A o Areopágu už jsem se zmiňoval. To byl soud, jehož patronem byl bůh Ares. A poslední termín Tyranida, vláda jedince. Tím se dostáváme k historii Athén. Tyranida tam začala pár let po Solonových reformách. V roce 546 před naším letopočtem, kdy se vlády zmocnil Eupatrida Peisistratos. Tyranida zní krutě, ale Athéňané se tehdy vůbec neměli špatně. Zkrátka jen vládl jediný panovník. Peisistratovi připadalo, že zejména kupci a obchodníci nemají dostatečný politický vliv a začal jim pomáhat. Zmodernizoval přístav Pireus, který se nacházel pár kilometrů od Athén a byl důležitým obchodním uzlem. Dnes je Pireus samostatným městem. Po Peisistratovi se k moci dostali jeho synové Hypias a Hyparchos, kteří už svá rozhodnutí vnucovali násilím a z Tyranidy se stala Tyranida v dnešním slova smyslu. Všechno ale nakonec dobře dopadlo, zachránil to Kleisténes, který vydal zákon proti Tyranidě a Athény se vrátili do demokracie. To je také slovo z řečtiny. Démos znamená svobodný lid a kratos je vláda, takže vláda lidu. Kleisténes taky rozdělil Atiku na asi 100 démů, okresy s vlastními úřady a soudy a zavedl střepinový soud, řecky ostrakismos. To fungovalo tak, že se každý rok všichni svobodní Athéňané sešli v Agoře a každý napsal na hliněný střep, řecky ostrakos, jméno toho, kdo byl podle něj nebezpečný a ohrožoval demokracii v Athénách. Ten, kdo v tomto hlasování v uvozovkách zvítězil, byl na 10 let vyhnán z Atiky. Kleisténes také trochu překopal politický systém. Archonti zůstali, ale ze sněmu lidu, kterému se teď říkalo Eklésia, bylo voleno 500 zástupců rady 500. Té se zas říkalo bulé a ti zástupci byli bulauti. Tahle rada zasedala 4x do roka, což k řešení každodenních problémů nestačilo. Proto bylo z bulé vždy vybíráno 50 Britanů, kteří zasedali každý den. Jeden z nich, Epistates, jim předsedal a spravoval pokladnu, ale aby to nestihl nějak využít, jeho vláda vždycky po 24 hodinách skončila. Jo, je to trochu komplikovaný, ale pustě si to ještě jednou a slibuji, že už to bude lepší. Tím jsem vyčerpal Athény a Spartu, ale ne zlou historii starého Řecka, takže tak za měsíc se připravte na video o Peloponéské válce. Až vyjde bude opět tady nalevo, teď tam máte video o počátcích starověkého Řecka a o Minojské Krétě. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát ples nahoru, případně video sdílejte. Já s vámi loučím a uvidíme se zase někde příště u nějakého dalšího videa, zatím čau čau.